Tady si každý najde úplně to svoje a každý si najde to, proč by se měl přijít. Ve Sky Fitnessu je skvělý, že se nacházíme ve 3 patrech. Když jsme vybírali značku strojů a v podstatě na čem budeme cvičit, tak ta naše společná shoda, to prostě bylo jednoznačné. Hammer Alive, to jsou prostě, to je prémiová řada, na který si opravdu zacvičíš jenom někde. Sky Fitness je prostě top. To musí zažít. To musí zažít na vlastní kůži.